Takže čau lidi tady u dalšího videa a teď, jak jsme natáčeli minulý to video, jak jsme měli tu sobotní výzvu, jak tam máme házet tím míčem do toho bobíku, tak my jsme si dali jakoby to, že ten, kdo prohraje, tak ten druhý mu vymyslí úkol. A já jsem jí Adele vymyslel úkol, že plácne mámu přes zadek. Úplně co největší ránu. A já doufám, jako, že to udělá. Adelo, pojď sem. Tady je Adela a je na to, si myslím, podle mě připravená, takže já jí v tom teda věřím. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jdi. Tak jdi jí plácnou. Co největší. Už jde na to. Jo, nevím, jestli to sice bylo vidět tohle, ale prostě jí plácla 3krát a já jsem myslel, že jí plácne jenom jednou a bylo to teda hustý. Já doufám, že jste to viděli, nezapomeňte mi dát když tak like a odběr a čau u dalšího videa.